dámy a pánové, s potěšením vám představuji orchestr Melody Makers, který vám dnes večer bude hrát hudbu Jaroslava Ježka a George Gershwina. Přeji šťastný poslech. Máme opravdu velikou radost, že se znovu vracíme na terasu hotelu Průmlov, protože tady ty koncerty máme strašně rádi. Že bravenec se taky rád hrozitě chechtá, chechtá, když bobenec vyzelinou leptá, bobody dipy dip, bobody dipa dá, wah!